Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Milí skopci, narození od 18. dubna do 13. května dle siderického inekválního zvěrokruhu, tak já vás vítám u vašeho čtení. Já si tady budu chvilinku míchat karty a budu se na vás hladit a uvidíme, co vám na ten prosinec a leden vyjde. Co máte vědět? Tak jako spodní kartu, která nám určuje náladu těch dvou měsíců, máme kartu jednosti, která představuje určitá omezení, ale zároveň tím omezením nastolený klid, harmonii, takže člověk v ní může prožívat radost. A je to překvapivé vzhledem k tomu, co můžeme vidět tady, protože tadyhle nám stojí královna kalichu s králem kalichu k sobě zády. Každý se už dívá někam jinam. Je to vlastně takové naznačení toho, že se tu cesty rozchází nějakého páru. Byť mně nepřijde, že by to byl nějaký, řekněme, jako hrozný konec, jo? Protože ten vyselec tomu dává takový tón osvícení, jo? Že už k tomu ty dva vlastně dospěli, vlastně k tomu došli, že to není překvapivé, že to prostě vyplývá ze situace. Když bych měl
říct něco konkrétněji, tak vlastně by to spíš vypadalo, že partnerka opouští partnera pro někoho jiného, kdo má jinou energii, možná víc průraznou, mužskou, takovou sveřepější a méně citlivou. Jako kdyby ta žena potřebovala vedle sebe cítit energii akce a ne tolik přemýšlení a rozvažování. A přece jenom je to obecný výklad, tak tady musíme zvážit i ten fakt, že královna kalichů představuje onoho krále a pak by to znamenalo, že muž hledá také akčnější ženu k sobě. Nicméně, protože nám sem padly tyhle dvě karty, oboje, takhle vedle sebe, přikláním se spíš k tomu prvnímu, že tam to bude nejvíc pravděpodobné. Jako pro většinu z vás, myslím. Jo? Je tady s tím spojené samozřejmě stěhování. Jo? Tohle to už se zdá, že je v procesu. Chodí mi, že se tady ta žena se stěhovává zároveň už dohromady s tím novým partnerem, což přináší oběma radost. A zajímavé je, že ty náklady s tím má ten muž, že tam jako cítím tam u něj větší finanční odpovědnost. A zároveň musím říct, že ty karty tady jako kdyby dostávaly požehnání, nebo ty karty, ten pár, protože je docela dost pravděpodobné, že tady skutečně v budoucnu dojde k nové jako svatbě. Možná, že s tím partnerem jste nebyli jako sezdaní, ale s tím novým tady dojde prostě k úmluvě nebo k dohodě, že se vezmete, i když to může být v rámci dvou následujících let, jo, že to nemusí být teď hned, ale ta dohoda tam vlastně vznikne. I když mi chodí, že vlastně už nějakým způsobem jí bylo už vznikla vlastně. Jo, že to není úplně zcela vědomé, jako že se to děje, jo, že někde uvnitř to víte vy, někde uvnitř to ví on nebo ona. V každém případě otázka bude, jak se k tomu propracujete. Já tady vnímám energii dítěte. Tam asi bude muset dojít k nějaké dohodě mezi vámi a vaším původním partnerem, že byť jste třeba nebyli sezdaní, mohli jste žít na hromádce, mohlo tam být dítě a to dítě bude potřeba být nějakým způsobem zaopatřené a tam to je jediná taková styčná plocha tradičně, jako kde se to bude třít, ale protože tady máme sílu a tam mi přijde, že to dopadne jakoby ve váš prospěch, jo, že vy se pak jako postaráte. Zajímavé je, že vlastně pokud toto popisuju, tak a vy to už, tak vlastně vy to všechno už vnitřně víte. Jo, že pokud vy teď nemáte pocit, že k vám mluvím o něčem konkrétním, tak zřejmě tenhle výklad není pro vás. Úplně mi to tak silně jako chodí, že tenhle výklad je skutečně pro ty, kteří, když jsem to začal popisovat, tak si řekli, tyjo, to je o mně. Jo, tak pro ně tenhle ten výklad vlastně je, jo, že tohle to všechno vy už musíte vnitřně vědět. To je tahle karta, na které to celé stojí. Že pokud vy v něco doufáte, tak to není ten případ. A teď se podíváme na ty, co vnitřně v něco doufají. Ty, co vnitřně doufají v něco, že se něco stane, ale není to, že to vnitřně vědí, ale jenom doufají, tak vlastně se spíš sami odseknou, než že by čekali na někoho později. Vyvede je to na nějaké cesty. Ty cesty jsou spojené s určitými stresy. A teď ty cesty, o kterých hovořím, jsou cesty hledání nového partnera. A přičemž nakonec tam dojde k rezignaci a k odpoutání, což ve výsledku přinese radost. Ježíš, proč jsem byla tak blbá, proč jsem pořád někoho chtěla, já jsem tak ráda, že jsem v klidu a jsem sama. Jo, něco v tomhle duchu. Bude tam potřeba ještě mnohem víc, než v tom prvním případě, mít za ušima
co se týká peněz, jako kdybyste neměli nic přehlédnout, že vy si to vlastně budete muset taky všechno dobře promyslet dopředu, než uděláte nějaké kroky. No jako kdo by vás potom živil, samozřejmě, když opustíte partnera, jo? A tam vy si budete muset být jistí svoji pozicí a ta pozice, a to nebude moc být to, že jste 3 měsíce v nové práci, jo? Takže téhle té změně dojde u těch, kteří jsou na nějaké pozici třeba 9 měsíců nebo 9 let, a ty si budou moct tuhle tu změnu udělat. Ty ostatní budou jenom doufat a budou setrvávat v tom vztahu, který už je vlastně jakoby za zenitem, ale hold nedojde k tomu naplnění, nedojde k té změně. Ještě si vytáhneme kartu, která nám to nějakým způsobem opíše nebo shrne, nebo potvrdí, uvidíme. Konoziel, to je velmi zvláštní, protože konoziel nám tady už padnul u kozorohů a vodnářů, ten padá teď prostě často. Látka plankton vyživující duši, to mi chce říct, že vlastně bude potřeba hodně vyživit tu duši, že ta duše jakoby strádá. A nejenom u vás, to teď už máme u celkem potvrzení. Říká, přizvi svou pravdu a otevři se jí. Přestaň se ničit. Dívej se také občas sám sobě do očí. Nekuj pikle, nedělej koalice. Uvědom si, jak se vážeš na lidi. Můžeš být pomalý a lenivý. Umožníš tak, aby se tvá duše vyživila. Hlubší ponor. A mně to ještě přijde jako pomocník před koncem roku, abyste se z toho všeho nezhroutili. Je, že vlastně vy si máte už začít dovolovat to zbržďování toho vašeho dlouhého vlaku, který jste rozjeli na začátku roku. Já to mám podobně, jo. Já vlastně teď před koncem roku si říkám, tyjo, jedu ještě já vůbec nebo stojím na místě. Že vlastně potřebujete dovolit sami sobě, abyste se zastavili. To nekuj pikle, nedělej koalice, to mně přijde praktický, že vlastně abyste udělali nějakou změnu, tak se nemůžete vázat na lidi. Jo? Nemůžete se vázat na svého partnera, který už kouká jiným směrem stejně jako vy. No a pak ještě mi chodí, že v době, kdy člověk udělá to rozhodnutí, tak pak, protože se cítí nejistý, se snaží dělat ty koalice, snaží se navázat na ty lidi, ale není to v souladu, není to v pořádku, neměli byste to teď dělat. Jo, radši být nějakým způsobem odstrčený, než mít nějaký koalice, který se pak později obrátí proti mně. To, co mi tam přijde jako nejdůležitější u vás je, že nemáte na sebe tlačit, co se týká splnění nějakých svých přání, jo? Že je docela dost možné, že ano, teď se uděje pro mnoho z vás v těch 2 měsících, ale ano, také se pro mnoho z vás uděje v následujících 2 letech. Chtěla bych si to udělat nějakou představu, jak bude vypadat můj život v průběhu následujících 2 let. Jo? Čeho chci dosáhnout, jaký chci žít vztah, nebo jak to chci mít v tom životě, ujasnit si to, ale nedělat jako ještě kroky. Kroky začnu dělat v momentě, kdy se začne pode mnou země jakoby rozpukávat a já se budu muset rozhodnout, na kterou stranu té země si stoupnu, než tam vznikne ta průrva a já nebudu moc přeskočit. Jo, tak v tu dobu bych udělal ten krok. Takže do té doby si dělejte víceméně plány. No a já se budu těšit na vás v měsíčním siderickém čtení na únor a nebo v prosinci v tarotskopu. Tak jo, mějte se krásně a užívejte, drahé duše. Pa, pa.